Laterna Magika je specifický druh divadla, který používá film, ale je to v podstatě divadlo, používá buď tanečníky nebo herce, nebo zpěváky, tanečníky a herce. A používá jako pozadí nebo jako součást té scény film. Jde o souhru toho plátna s hercem, který je na jevišti. Někdy on je ten, který ty podněty vyprovokuje, anebo někdy i to plátno vyprovokuje ten podnět pro toho herce. A někdy je to jenom prostě pozadí. Jo, ale není to vždycky jenom pozadí. Někdy je to spolupráce mezi tím hercem a tím plátnem. Laterna Magika závisí na scénografovi. Prostě ten scénograf určí, jakým způsobem kdo co bude dělat. Tím, že prostě udělá nějaký návrh a ten návrh nějak vypadá. Či každý se musí poučit u toho scenografa nebo na tom scenografickém návrhu, jak to tam vypadá. Čili je to tam, jako bych řekl, pracnější v tom, že ty divadelníci musí nějak spolupracovat s těma filmařema. Za normální okolností to není, že by divadlo spolupracovalo s filmem, i když používá vždycky herce. Ale tady v tomto případě je to blízká spolupráce lidí, kteří v podstatě netušejí nic. Já jsem nevěděl nic o divadle a jakým způsobem to tam chodí. A ty divadelníci zase nevěděli nic o filmařích. Takže třeba ta dramaturgině nevěděla, jak třeba dlouho se vyrábí kombinovaná kopie, nevěděla nic o tom, že se to musí stáhnout negativ a tak dále. To prostě vlastně myslela, že to je za odpoledne. A to ale trvalo 3 neděle. Boj měsíc. Takže tam byly takový obrovský nedorozumění, který naštěstí vždycky se vyřešil. Já jsem zároveň střílel v krátkém filmu, čili já jsem nepracoval pouze v Laterně, já jsem třeba do 4 hodin dělal v krátkém filmu, pak jsem se přestěhoval do Laterny Magiky, tam jsem to dělal do půlnoci, do 1 do rána, do 2 do rána, pak jsem zase byl v krátkém filmu, takhle jsem putoval. Ale to pro mě bylo zajímavé to, že já jsem tady pracoval v podstatě úplně sám. Že Evalčon nechodil do střižny a neříkal mi, co mám dělat. Zatímco, když jsem dělal film, tak vždycky tam seděl nějaký režisér a s tím jsem se minimálně radil, ne-li, že mi rozkázal. Jo. Když to tady, já jsem tam byl sám a ono je to hrozně těžký na to být úplně sám v podstatě. Ale ten Ewald měl obrovský množství práce na té scéně a tak dále. Takže my jsme spolupracovali takovouhle metodou. On byl takovej jakoby člověk, který nerad říkal, nebo mě nerad nařizoval. Přišel za mnou do střižny a říkal, neříkal jsem, že to jestli mi bolí hlava, a jen co všechno, jak jsme se bavili. On potom jakoby mě řekl, hele, já bych strašně chtěl, aby si ten konec toho obrazu udělal co nejdelší. Opravdu ho prodlouž, ty, když tam nebudeš mít materiál, tak třeba z mrtvy, nech to tam 10 vteřin prostě. Zešel domů, zavolal z domova a zase začal říkat nejdřív, já tady poslouchám nějakou hudbu a to je ti tak zvláštní a to je Janáček a hrál to Rusové, takže to je úplně, to vůbec je úplně nepochopitelný, jakým způsobem oni to hrajou. A takhle vám to říkal. Až potom říkal, já teď nevím, jestli jsem ti to řekl nebo ne, ale já bych strašně chtěl, aby ten konec toho záběru, toho obrazu byl co nejdelší, tak ho prosím tě prodluž co nejdíl a tak dál. A říkal, no jo, já jsem tam měl problémy uvnitř, jo. A pak jsem ho pochopil prostě, když jsme to míchali, tak jsem ho pochopil, že
on to myslí velmi vážně, protože potřeboval, aby si to divák, to, co viděl v tom obraze, aby si naskládal všechno do hlavy. A k tomu potřeboval klid. To, že jsem tam byl sám, pro mě bylo takový jako jednak povzbuzující a jednak taky, že jsem cítil kolem žaludku trošku takovou úzkost.